mají takovou štěstí, že někteří mají děti doma, tak se vysílají na Německu, vysílají si Anglii nebo tak, přišli tam a jeli do práce, aby byli doma. Ráno jsem koukal na zprávy a to říkali, no ale v Německu jste vydělali víc než tady. A on říká, jo, ale zase jsem doma. Takže pokud nebylo třeba ta válka, tak ani lidi do práce by nepotřeba tam mluvit. Oni radši si tam lidi z Indie za pár korun, je to zase jak tady u vás Ukrajinci. Tak u nás i z Indie jde u nás dělat. A takhle jsme ještě pryč po celý dom. Tak to chodí, no. Jak ukázali ty šachty, to už tolik let, co nebyly provozu, všechno zavezli, všechno. A některý nefungují, to je zase investice do toho. No, hrůza děsto, co po celém světě už. Všechno se to sere. Proto právě jsem byl na stálo už pomalu přes rok, jsem dělal ten na stálo, jsem ukončil u ní, protože jsem se dostal na nějaké problémy exekucemi a lidi začali mi srávat víc a víc. No. Tak jsem měl 30 000 vyplatit, už měl 20, někde 19. A říkám, ty vole, tak za chvíli my víme pomalu všechno. Tak jsem chtěl na živnost, tak jsem si udělal tu slovenčku ten. Chceš vydělávat, ty víc oni ti berou. No. Jo, to tam ty sobotu neděli, aby si měl peníze, ale furt peníze pomalu nemám. To už mluví velmi kurvě jedný. To začalo o 5 000 strojávat, říkám tak 5 000 dobrý, no tak říkám, tak nechám to takhle. Další měsíc už to bylo 6 000. A už takhle mi to jelo víc a víc, než to je pomalu, mi to jelo za 11 000. On říká, no tady máš papír, jsem musel ti zaplatit exekucí 10 700, nějak tak bylo. Říkám, ty volá, dost už. Tam já jim Mardan, kurva, že budu dělat to. A to nejvíc mi to dělalo, když jsem se zaseknul z té zdravotní, sociální a tak mi to úplně vyzničilo. Já byl tam asi jaké penále. A Ukrajinci to zaplatí a ani tady není. Tak. Oni to říkali právě, jsem to, tady ten, co má tu firmu taxi, tady z Leničíc, ten Gregor. On právě to sdílel, jsem to sdílel to sám jako to na tom. Tak ona to říká ta doktorka. Že Ukrajinci přijdou třeba z Německa, přijdou tady normálně si dělají vyšetření zadarmo. Ale to byla prý takhle domluva, že přijde Ukrajinci z té zóny, co tam válčí, oni tady jakoby to, ale ne ty zóny, co tam nemají nic. Jasně. Ale prostě teď oni to berou. Že tak, no, že ho řekne tady, no. Takový bordel, že ani nevěděl. Přesně tak.